Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V Nýrském kostele byly opraveny varhany. Po dvouleté pauze se veřejnosti představili při koncertě. Zahrál na něm Vojtěch Novák, na flétnu ho doprovodila Eliška Božková. Kostel svatého Tomáše se zaplnil diváky do posledního místa. Jsme rádi, že jsme mohli uspořádat spolu s římskokatolickou farností města Nýrska varhanní koncert. Tento koncert jsme uspořádali o příležitosti nově zrestaurovaných varhan. Tak jsem rád, že jsme se tady mohli všichni potkat. Vítám vás srdečně. Historie nýrských varhan sahá někam do poloviny 17. století. Jedná se o restaurování, o zachování tedy něčeho, co my sami jsme nevytvořili, něčeho, co nám zanechali naši předkové. Je třeba asi se sklonit před umem našich předků a je na nás, jak se k takovému kulturnímu dědictví postavíme, jak se o něj postaráme, aby jsme ho mohli přenechat i generacím dalším. Restaurátorské práce v Nýrsku odvedl varhanář Marek Vorlíček. Já musím na začátek říct, že té práce bylo hodně, rozhodně jsem ji nedělal sám, tam nemůžu takový intim práci dělat sám. Musím zmínit a poděkovat své kolegy. Teď jsem to v rychlosti počítal a na těchto varhanách pracovalo 9 lidí. Měli jsme dílčí úkol, byť poměrně velký, kompletně zrestaurovat obě vzdušnice, to je ta asi nejdůležitější, nejsložitější součást každých varhan, tu manuálovou, to znamená pro ten stroj, na který se hraje rukama, i pedálovou, pro ten stroj, který vydává ty hluboké basové tóny, který se obsluhuje nohama, a zároveň jsme museli kompletně zrestaurovat měchy. Dnes jsou ty varhany osazeny jednak elektrickým ventilátorem a jednak nestratili tu možnost toho nožního čerpání vzduchu. Vlastně jsme tím dokončili nějakou práci, která byla započata, tuším, někdy v 90. letech toho minulého století, čili zhruba před 30 lety. Celková částka, která byla zapotřebí na tuto renovaci, se vyšplhala na 800 tisíc korun. Město Nýrsko jako jeden ze tří investorů vedle farnosti a vedle Plzeňského kraje přispěl částkou 320 tisíc korun. Když začneme koncert, to samozřejmě, že třeba ty varhany novoopravené požehnat. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, požehnej nás a dej, ať za doprovodu těchto varhan, či radostně zpíváme své chvály, prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Věříme, že večer nám společně zpříjemní a navodí tu příjemnou a možná dnes i trošku slavnostní atmosféru svým hudebním vystoupením varhaník pan Vojtěch Novák z Plzeňské konzervatoře a na flétnu jej doprovodí Eliška Božková. Při této příležitosti, kdy jsme uspořádali koncert ke cti svaté Cecílie, ale také, aby jsme i uslyšeli novoopravené varhany, chtěl bych právě všem dárcům moc poděkovat, protože my určitě sami bychom to nedali a díky pomoci a díky krásné
spolupráci s městem, tak proto dneska bych chtěl za to všechno poděkovat a jsem rád, že můžeme dnes požehnat tyto varhány novoupravené, ale taky je uslyšet v plné kráse. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.